sobotu Těrlicko zahájilo letní sezónu tradiční akcí Těrlické slunko. Už po třetí je tato akce mimo jiné i příležitostí k ocenění občanů naší obce, kteří se významným způsobem zasloužili o dobré jméno obce. Mezi oceněnými tak byly letos také členové sboru dobrovolných hasičů, tak i zasloužili dárci krve a dlouholetí členové kulturní komise. Letos byla akce také příležitostí k symbolickému předání klíčů od nového hasičského vozu určeného pro sbor dobrovolných hasičů. Už tradičně diváky potěšila vystoupení mažoretek, dětí základní a mateřské školy Těrlicko, ale také vystoupení úspěšné taneční skupiny z polské partnerské obce Chybě. Součástí každoročního zahájení léta je bohatý dopolední jarmark se spoustou stánků, se sladkými dobrotami a adrenalinové atrakce pro děti. V odpoledních hodinách je pak prostor pro lákavá vystoupení hudebních skupin. V letošním roce nám přijeli zaspívat Olympic Revival z hvězd hudebního showbiznisu Tereza Kerndlová a populární chlapecká skupina Slza. Pozdní večerní hodiny pak patřily rockové kapele Traktor.